že, když na něm mluví někdo. No, ahoj. Ahoj. Ty jsi taky barevný, že jo? Hele, co to je? Ty bys mi to ještě dal. And second, look, this. Jo, to je takové. A to máš druhého, hele, to jsou dva. On to by chtěl do toho klovnout, on ten jazyk udával. Je to napsané někde, co to je? Jo, Hello? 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 Ahoj. Ale ty barvy, jak máme že? Nora. Ty jsi chci vzít, hele, dívej se, jak to tím jazykem. No právě, ale ti to tam neklovne. Hele, jak má ten jazyček. Já to víc jiné. Kukuky. Jak to vytáhl, jak si aj tu hlavu dával na tu stranu. Můžu vám říct? Dívej, jak ten dělá ten jazyk.